Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle bude sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Oh shit. Obávám se, že jsem ufňuka na ekvalitní dítě, ale... To z včerejška je mi hrozně zlé, jo, bolí mě strašně. Včera jsem to neviděl, ticho. Mě hlava, nejlepší kamarád Davida, tak mi přiveze večer covid test a radši si ho udělám, protože prý teďka Přivez mě večer covid test a udělám se prostě až ráno. Ani zase covid nebo co. Takže já odpočívám, piju po... Pach krve. ...po lžičkách kolu a snad mi bude brzo lépe. A hlavně chci vás poprosit, vy hejtři, co vydáváte při sledování z TikToku. Prosím, nechte mi tam aspoň tisícovku, ať můžu na TikToku streamovat. Tak jeme. Protože kdyby se na TikToku nestreamovala, čí streamy by vás bavily? Z jakých streamů byste si dělali ústřižky? Zas to vemte takhle, že vás baví pro legraci moje streamy. Tak mi tam nechte takový číslo, aby jsem na TikToku mohla streamovat. Buďte tak laskaví, díky. Kamo, myslíte, že ráno bude nějaký problém s toho, jak nafejkovala ten zákon, nebo jaký ten paragraf? Pokud má influencer nad 100 000 followerů, nesmíte mu dát unfollow. Jinak jdeš sedět. O, a hlavně mě je hrozně prostě zle. Já tady mám... 1-6 let, kam tak to ráno dostane 6, ne? Ví třeba vůbec, jak si koupit právníka nebo jak něco, ne? Dokonce i visku na zvracení, protože na záchod to prostě nedojdu. Já jsem dneska v noci, tak se potřebovala čůrat. Tak jsem šla po 4, protože prostě to se nedalo. David došel s pejskem, tamhle je. Fuj, to je krysa. Tamhle Davča si hraje na počítači. No a ten kámoš nám večer po práci přiveze covid test a já si ho radši udělám. Protože jo, aha. Mám covid, anebo jsem chytla úpaly, když při úpalu jsem ještě takovýhle velký potíže neměla. Tak uvidíme. Tak vydržte palce, každopádně pak na Instagram na story vám dám vidět, jak ten test dopadnul. Já budu doufat, že pozitivní nejsem, protože já mám strašnou to fobii z covidu, protože na to se i umírá, že jo. Tak já se covidu hrozně bojím, protože teďka to prý zase řádí, říkal ten kámoš. Že byl prý taky u doktorky. Nechat si udělat testy, že by tam bylo hodně pozitivních lidí v čekárně. To je hrozný, jako. Chvilku byl k listě covid a zase se tím potravujou. Já se bojím toho, že za chvilku zase ne... Kam jako kdyby bylo třeba 80 výsledek, jako nic neřeknu, ty píčo, ale... I roušky, já v těch rouškách nemůžu dýchat. Já se budu muset zařídit... O oh, ne! ...podělat v novém bydlišti a nechat se napsat papír, že já nemůžu kvůli astmatu nosit roušky prostě. Jo, abych to měla ten papír a ukazovala ho třeba i v autobuse nebo ve vlaku. Aha. A hlavně přemýšlím, když to je asi 10 injekcí nebo 10 odběrů nebo 5 odběrů, teď nevím, že se objednám na imunologii, co je s tou mojí imunitou. Tak to vidíme. Ale můžu... Proč půjde do vězení? No, protože jak všichni dávali unfollow, tak ta píča vyloženě nafejkovala zákon, prostě jak máš normální život, ty paragrafy, prostě jak to máš všechno vypsaný, tak tam vyloženě prostě vyfotila zákon a připsala si tam do toho paragrafu, že pokud má influencer nad 100k follows, tak mu nemůžeš dát follow a tak mu nemůžeš dát unfollow. Když mu dáš unfollow, to je trestný čin, to jsi tam vymyslela prostě. A to jakoby je, že si vymýšlí zákon, vole, pro sebe prostě, aby z toho profitoval, takový hovna nějaký prostě. Prostě můžeš mít za to 1-6 let, za to, co udělala, no. A jo, si všechno. Můžu vám říct, že bych se radši přála, kdyby to bylo těhotenství, protože my víte moc dobře, jen to ne. Kuchci. Takže ve... A ní to prej někdo poslal na IG, jak to použije. No jo, ale ček to, ale je jedno do píči, ne? To doslova postnula ona, prostě. Doslova to postnula ona. Takže se to může brát jako, že si to upravila ona, prostě. Předtím doslova postnula pro sebe. To je jedno, že to někdo poslal na IG do píči. Večer, až si ten test udělám, ten covid, tak vám dám vědět, mám vás ráda. Když tady kamo, kdybych já tady streamoval, byl tady herák, přišel jsem herák a ukázal tady prdel, tak já taky dostanu ban, kamo. A je to úplně upíči, že jsem ji neukázal já.
servers, jak to tam funguje. Doufám, že se máte líp než já. Já jdu odpočívat a pít po lžičkách kolu. Oh shit, po lžičkách. Klivička, zlatička, já se vám hlásím další den a pořád mi není vůbec prostě dobře. Je mi zle, prostě furt zvracená jsem, moc ani moc nespala, jak se rozvracela. No a byla jsem si jako, že si umyju aspoň trochu hlavu, protože už byla masná, Davča musel být koupelně se mnou. Ale i tak se mi prostě zamotala bez pryše hlava a spadla jsem. Bolí mě. Co? Ty tam musela byl sníh, jako mohla spadnout? Celý člověk, jo. A prostě říkám, furt zvrat se mnou, jako nic moc prostě. Takže doufám, že se mi to brzo uklidní za pár dní. A hlavně, že už brzo budu mít ty optické brýle, aby se to zlepšilo. Já jsem buď chytla úpal, úděk, anebo to mám ze stresu, z nervů. Jinak prostě nevím. No a jinak jsem chtěla říct, jako, že vás mám ráda. Jo. Kamo, proč by se z toho ale reálně nervová, že jí padají follows? Když ty lidi, co jí dávají unfollow, tak asi logicky stejně nikdy v životě nic nepošlo na tom livestreamu, ne? Co to jako do píče za logiku teďka? To je prostě jak, kdybych byl mať, že mě dá unfollow tady byla na Twitchi týpek, co mě tady píše, že jsem píčoza, že jsem zasraná chcanka. Já se snažím pro vás dělat dobrý srandovní streamy, dobrý viděla, aby vás bavili a tak prostě. A že doufám, že jsou tady ještě lidi, kteří mi zůstanou prostě věrní. Mám vás ráda. Hezký den. Hej, v klidu, bro. Jo, a tady je píše. A to je všechno jako? A jenom jsem vám chtěla ještě říct, že jsem si včera dělala ten covid test. A? Tak naštěstí mi ho pomáhal dělat Davča, protože já nevím, jak se to dělá. A je tam jedna čárka, takže covid naštěstí nemám. Říkám, buď to bude nějaký úpal, úžeh, anebo... Kamo, to mi chceš říct, že si nedělala test za 3 roky covidu, jako ani jednou. Ze stresu a z nervů, no. Uvidíme, jak mi bude další dny, když tak bych se prostě zašla k doktoru. Držte palce a těmi, co nejdřív lépe. Mám vás ráda. OK. A počkej, to jako jak říká, že jí bojíš žebra, tak to dávala na IG nebo co? Když to tady nebylo. Snowbenet z YouTube kanál, Free Gamer. Čauky cookies, vítám vás u mého videa. Takový první po dlouhé době jakoby video. Jinak všem moc krát děkuju za... Chunky cookies.